Žijeme v době vědecko-technické revoluce. Každý den přináší nová a nová poznání. A přesto utíkáme mnohdy od odpovědnosti za důsledky toho, co nám poznání přineslo. Kolik je v mnoha lidech egoismu, nevšímavosti, lhostejnosti. Svým den ten budu zvát, co víc si můžu přát. Hop, lásko plachá, ať víc a víc se tlachá, odnes mě v náručí, ať se každý poučí. Já doufám, že se páni světkové řádně zaručí. Říkám, svatební průvod slavný, až vyjde z našich vrat. Moje sousedky, co z oken hledí, prasknou z takový stav. A závisí hned pletnou, na to ráda je chci brát. Až se svatební průvod vydá, zráda cestou z našich vrat. Chodil mi hrát jeden refrén, jenom ten. Měl jsem ho rád, malý přítel. V naší polní poště hrajeme příslušníku pohraničních vojsk, svobodníku Josefu Molnárovi. Písničku Přítel z města N mu dává zahrát za jeho čin průvodčí vlaku číslo 623. Já ho viděl, já ho znal, v modrých džínsách, jak fouká, jen s větrem, jak by vlál slunce. To ani nebolo treba. Vlastne to bola moja povinnosť. V tej chvíli by to bol urobil každý. 13. dubna 1973 v dopoledních hodinách v Praze neměl svobodník Josef Molnár a jeho kamarád Alexandr Soo ani ponětí o tom, co je za několik hodin potká. Odjížděli na dovolenou za vzorné plnění vojenských povinností u svého útvaru v západních Čechách. Jeli domů na východní Slovensko. Slúžiť u pohraničného útvaru som si prijal hneď od nástupu do základnej vojenskej služby. Josef Molnár vystudoval ekonomickou školu s dopravní specializací v Trnavě. Chtěl se stát výpravčím vlaků. Táto cesta bola poznamenaná malým nedorozumením. Mali sme špatne vyplnený cestovný rozkaz a vtedy nám nepomohla ani ospravedlnenie a vlastne museli sme zaplatiť pokutu.
Až do této chvíle probíhala cesta dvou přátel, vojáků prezenční služby, zcela obyčejně. Přesně v 15 hodin 32 minut přijel pražský rychlík na Bohumínské nádraží. Odtud měl pokračovat v cestě na Slovensko. A za několik minut se to stalo. Cestou som si troška zadriemal. Keď som otvoril oči, videl som, jak kamarád Čaňo pomáha matke s deckom. Vlastne na tom ešte nič divného nebolo, veď decko si predtým ešte hralo. A keď som sa naklonil bližšie, videl som, že decko nedýcha. Vedel som, že v tom okamžiku sa jedná o všetko, vlastne o život. A preto som sa okamžite rozhodol. Měli byste zavolat doktora, prosím vás, ne? Co mají dělat, ne? Velice tohoto dnes doktora. Práve v tejto chvíli som si mohol uplatniť svoje zdravotnícke skúsenosti, ktoré som sa naučil na vojne. Nemohol som, vlastne ani som nechcel počuť nič okolo. Veď to bol boj o sekundy. Decko začalo modrať na tvári. Bolo treba zavolať záchranku a postarať sa o okamžitú pomoc. Svobodník Molnár dýchal dítěti z úst do úst. Pranic mu nevadilo a snad ani neslyšel, kolik radilů se mu snažilo pomoci. Tep dítěte byl téměř neznatelný. Jen největší optimista se mohl domnívat, že poskytnutá pomoc přinese záchranu. Plných 20 minut se snažil svobodník Josef Molnár zachránit život dítěte. V bojových podmínkách prostředí i nepřízně jedné části cestujících. Nevzdával se, vytrval. A svobodník Josef Molnár tuhle svou malou a přece velkou bitvu vyhrál.
Tak jako přišel, tak zase se svým kamarádem odešel. Nenápadně nastoupil do vagonu s jedinou touhou být doma. A nebýt té malé příhody s pokutou ve vlaku, nikdo by vlastně nevěděl, kdo byl tenhle mladý člověk. Právě ta přísná průvodčí napsala do rozhlasu Polní poště. Až do této chvíle nevěděl nikdo u vojenského útvaru, kde sloužil svobodník Josef Molnár, o jeho pohotovém zásahu. A do této chvíle ani neznal jméno dítěte, kterému zachránil život. Chlapec se jmenoval Štefan Mičák. Náhlý epileptický záchvat, který mohl být pro děcko osudný, byl díky duchapřítomnosti Josefa Molnára včas zkompenzován. Po 14denním léčení v nemocnici propustili dítě v dobrém zdravotním stavu. Dnes je tedy neznámý malý přítel Josefa Molnára doma a možná, že si po létech vzpomene. Svobodník Josef Molnár byl odměněn velitelem pohraničních vojsk za záchranu lidského života. Nedávno vyměnil vojenské sukno za železničářskou uniformu. Z chlapce se stal chlap na svém místě.